Byla to brutální vražda. Vražda v zuřivém afektu poháněná chtíčem. Kdykoliv je zabit jeden z partnerů, je ten druhý i hned hlavním podezřelým. Lidi o něm říkají, že to byl takový podvodníček. Vždycky měl po ruce nějakou tu historku, vždycky se něco kolem něco úžasného dělo. Vždycky musel být středem pozornosti. Byl to pro mě osudový případ. Na dalších 15 let se stal součástí mého života. Rekonstrukce zločinu. Třetího března 1987, úterý v Dove Meadows, nové čtvrti míru milovného městečka Spring v Texasu, 40 kilometrů z Houstonu. Pro Kettyho domovou to bylo typické dopoledne. Této mladé matce bylo 27 let, byla doma s holčičkou Tašou, které byly 4 roky, a miminkem Seanem. Starala se o svou rodinu a měla takový svůj každodenní rituál. Ten zahrnoval telefonát od kamarádky Bonnie, jedné z jejich kamarádek z dětství. Mluvili spolu skoro každý den. Bonnie zatelefonovala a ty dvě se bavili o tom, co se děje u nich v rodině, co se děje u nich ve městě, pak okolo poledne. Kathy jejich rozhovor přerušila, protože musela jít do kuchyně uvařit dětem oběd. Později téhož dne se jí snažila dovolat další kamarádka Lorna, taky spolu mluvili skoro každý den, ale tentokrát se nikdo neozval. Lorna to zkusila znovu a zase nic. To bylo zvláštní a Lorna si začala dělat starosti. Téhož večera se Lorně Portlandcové konečně někdo ozve, ale není to Kathy. Je to její manžel Mike. Mike si dělá starosti, snaží se dovolat Kathy. Kathy je doma s dětmi. Zeptal se Lorny, jestli Kathy neviděla, jestli s ní nemluvila. Lorna odpoví, že se jí nemohla dovolat a jelikož si oba dělají starosti, Mike Lornu poprosí, jestli by k ním nemohla zaskočit. Ujistit se, že je všechno v pořádku, a Lorna se rozhodne tam poslat svého manžela. Její manžel Gerard se dostaví před dům a hned vidí, že něco není v pořádku. Světlo na verandě nesvítí, je tam tma. Uvnitř hraje televize, ale nikde se nic nehýbe. Není slyšet žádný zvuk, nikdo neotevře. Je mu jasné, že je tu něco špatně, a tak jde do nejbližšího krámku a zavolá na policii. V 8.40 večer dorazí před dům o domových zástupce šerifa Harris County. Řekl, že došel až k domu, zaklepal na dveře a nikdo se neozval. Podíval se dovnitř oknem. Nic tam nebylo vidět. Zkusil přední dveře a zjistil, že nejsou zamčené. Vstoupil do domu. Uslyšel dětský pláč, šel do ložnice a našel tam na posteli ležet dvouměsíčního chlapečka. Když se ujistil, že je dítě v pořádku, pokračoval v prohlídce domu. Už mu zbývala jen jediná místnost, dětský pokoj. Uvnitř ho čekal děsivý nález. Tělo Kathy Odomové. Je celá pobodaná a má podříznuté hrdlo. A tím celá ta hrůza nekončí. Když se zástupce šerifa vydá zavolat pro pomoc, narazí na další tělo. Je to Tasha, Kettyna čtyřletá dcerka, a je tak zmlácená, že ji považuje za mrtvou. Teprve, když se k ní sehne, zjistí, že ještě dýchá, a tak rychle vybíhá z domu, aby zavolal pro pomoc. Řízením osudu jsem měl zrovna ten večer službu na dispečinku. Jakmile přišel ten telefonát, zaujalo mě to. Byla to velká věc.
Zavraždili mladou ženu, její dvě děti se našly v domě. Nasledujících 15 let to bylo součástí mého života. Policie se ihned vydala do domku Odomových a začalo pečlivé hledání stop. Dokonce i pro ostřílené detektivy z oddělení vražd bylo jen těžké si představit, jak se Duff Meadows mohlo stát něco tak strašného. Na místě činu to vypadalo příšerně. Byla to brutální vražda, vražda v zuřivém afektu, poháněná chtíčem. Bodal do ní znovu a znovu, ten vrah byl očividně úplně zběsilý. Takové hororové scény se na takovém maloměstě nevidí často. Identifikační jednotka prozkoumala krvavé skvrny na zdi, na sprchovém závěsu, na toaletním prkénku. Vzali sebou šňůru omotanou okolo Kety na zápěstí, která byla odříznuta z lampy v ložnici. Oddělení šerifa se pokouší spojit s Kettyným manželem Mikem, ale jeho podnik na opravu neonových nápisů je zavřený a nikdo ho nikde nemůže najít. Policie informovala Kettyny rodiče Charlene a Franka Martinovi, že jejich vnoučata jsou v nemocnici. Tasha je stále v bezvědomí s vážným poraněním hlavy. Kettyny otec Frank mi řekl, že vůbec netušili, co se stalo. Odjeli do nemocnice, nikdo jim neřekl, co se vlastně stalo. Dozvěděli se to teprve, když viděli večerní zprávy a tak zjistili, jak byla jejich dcera zabita. Frank je otevřený přímý chlap z Oklahomy, ale řekl mi, že když viděl ty zprávy, plakal jako malé děcko. Nakonec, krátce po deváté, dorazí i Mike Odom. Zdá se, že je v šoku a nedokáže nijak vysvětlit, proč by se jeho žena a dcerka měly stát terčem něčího útoku. Ani uvnitř domu se nenajde mnoho stop. Přes zdánlivě chaotickou povahu útoku po sobě pachatel nezanechal vůbec žádné vodítko. Otisky, které jsme našli na klice dveří, na identifikaci nestačily, nebyly dostatečně čitelné. Všechna krev patřila Kety, na zdi, na sprchovém závěsu, všude. Hledání stop pokračuje v márnici. Pitva ukázala, že Kety byla bodnuta 10x do hrudníku a 6x do břicha. Nejhlubší rána měla téměř 14 cm, nejmělčí 7,5. V roce 1987 byla analýza DNA stále ještě v plenkách, a tak jediné, co mohli technici v té době udělat, bylo určit pachatelovu krevní skupinu na základě odebraného vzorku spermatu. Dalším krokem bylo porovnat ji s krevní skupinou podezřelého. A pak tu byl svědek. Snažili jsme se mluvit se čtyřletou dcerkou Tašou, ale nedostali jsme z ní nic než ano a ne. Nevzpomínala si, kdo ji uhodil. Nevzpomínala si, kdo byl u nich v domě, ani na nic jiného, jako by tu vzpomínku vytěsnila. Na konci předběžného šetření si detektivové kladou otázku. Otevřela Kety Odomová dveře šílenému cizinci? A nebo ukrývá Golden Duff Drive nějaké temnější, daleko děsivější tajemství? Nenašly se žádné stopy po násilném vniknutí, nic se nestratilo. Žádné stopy po nějakém zápase mimo ten jeden jediný pokoj. Policisté i hned poukazují na jednu věc, Kety pravděpodobně svého vraha znala. Březen 1987. Život na tichém předměstí městečka Spring v Texasu obrátila na ruby brutální vražda 27leté matky Kety Odomové a útok na její čtyřletou dcerku Tašu. Dny těsně po útoku žije celé okolí ve strachu, zvláště pak matky v domácnosti.
Jelikož ale dům nevykazuje žádné známky násilného vniknutí, ptají se vyšetřovatelé, zda Katy náhodou útočníka neznala, nebo zda dokonce neměl své vlastní klíče. Detektiv Ronnie Phillips se zaměřuje na Katy na manžela Mikea a bouzlivý vztah, který od samého počátku prošel mnoha úskalími. Pokaždé, když je zabit jeden z manželského páru, je ten druhý automaticky hlavním podezřelým. Připadalo nám zvlášť podezřele, že Mike poslal někoho cizího, aby Katy zkontroloval místo, aby se rozjel domů a zkontroloval ji sám. Když Katy začala s Mikem chodit, byla to podle svých přátel sladká, naivní dívenka. Velice oblíbená mezi spolužáky na střední a do Mikea se podle všeho zamilovala až po uši. Měli velice silný vztah a začali spolu trávit veškerý čas. K lítosti Katyny mladší sestry Shelly. Když vyrůstali, byly Katy a Shelly prakticky nerozlučné. Dvě sestry, které dělají všechno společně. Hráli si spolu, všechno spolu prožívali. Když Katy potkala Mikea o doma, všechno se změnilo. Zatímco Katy byla oblíbená a patřila do party, Shelly byla mladší, neohrabaná a nesmělá. Parta ji mezi sebe nebrala, byla to taková zakřiknutá myšička. Ale to všechno se podle jejich přátel změnilo, když dovršila 17. rok a potkala Grega Marquarta, kterému bylo tehdy 25 a byl ženatý s Mikeovou sestrou. Pod vlivem svých chlapců začaly obě sestry holdovat alkoholu a drogám a po nějaký čas připomínal jejich život jednu velkou party. Jenomže to vypadá, že Mike a Katy rychle míří do záhuby. Mike čím dál tím hlouběji zabředal do obchodu s drogami. Sám je bral a prodával a koledoval si o malér. Pak jednoho dne v roce 1977 se účastnil obchodu, ve kterém šlo o heroin za $450 a ukázalo se, že nakoupil od policisty v převlečení a následně skončil za mřížemi. Mike se přiznal a byl obviněn z držení drog a odsouzen na 6 let. Katy to úplně zdrtilo, ale stála při něm a čekala na něho celé 2 roky, než se dostal ven z vězení. Katy a Mike se brali v roce 1980 a Shelly jim šla za družičku. Mike začal pracovat v podniku na výrobu a opravu cedulí svého tchána a Katy otěhotněla. Vypadalo to, že se Mike chce usadit, ale nedokázal se úplně odříznout od minulosti. A pak jedné noci jel ve svém voze a zastavila ho policie a on spanikařil. Strhla se divoká honička přes západní Houston, projel skrz silniční zátarasy, ignoroval policejní signály, aby zastavil, až nakonec do jednoho policejního zátarasu naboural. I když to nevypadalo dobře, Katy s Mikem se očividně ocitli v bodu zvratu, jejich vztah se změnil. Drogové podsvětí, do kterého tak dlouho patřili, už je unavovalo, zvlášť Katy byla připravena začít znovu. Rozhodli se od základu změnit svůj život. A tak v roce 1986 začínají znovu v poklidném městečku Spring na předměstí Houstonu. Byla to pro ně šance změnit život, žít jako rodina, postavit si, jak se v Americe říká, ten malý bílý plaňkový plot, o kterém sní tolik mladých párů. Jenomže to byla taky jejich jediná šance, jak uniknout svému předchozímu životu. Katy se podle všeho ten poklidný život na předměstí zamlouval. Vžila se do role mladé maminky, hlídala děti sousedkám. Její kamarádka sousedka Lorna o nich řekla, že Mike a Katy byli typickým mladým párem, který se snažil nějak protlouct. Dostávali se z problémů minulosti a Lorna o Katy řekla, že se našla v roli matky. Byla skvělá máma. Ale Mikeovi se už tak dobře skoncovat s minulostí nedařilo. A netrvalo dlouho a opět oživoval své kontakty s drogovým podsvětím. Sousedé vypověděli, že se z jejich domku občas ozýval křik a hádky. Vyšetřovatelé nyní potřebují zjistit, zda tyto hádky vedly až ke Katyně smrti.
Během pár dní od vraždy Mike dokonale vyklidil celý dům, odvezl všechen nábytek a odstěhoval se. Už v tom domě nestrávil ani jedinou noc, už nikdy tam nespal. Řekl, že se tam nedokázal vrátit. Později mi řekl, že mu bylo, jako by mu právě schořel ten bílý plaňkový plot. Frank, Kathyin otec, Mikeovi nevěřil ani slovo, bylo mu podezřelé, proč Mike tak rychle odvezl všechen nábytek a odstěhoval se. Měl pocit, jako by tak chtěl Mike zničit všechny důkazy, které by mohly detektivům pomoci najít Kathyina vraha. Skrývá Mike o dom strašlivé tajemství? A nebo je vražda Kathy o domové složitější, než by se na první pohled zdálo? Březen 1987. V Harris County v Texasu se policisté vyšetřující vraždu Kathy Odomové soustředí na jejího manžela Mikea. Musíte pochopit, jak detektivové uvažují. Vždycky začínají hlavním podezřelým, protože se znovu a znovu ukazuje, že hlavní podezřelý je ve většině případů skutečně pachatelem. Okamžitě se zaměří na manžela a v tomto případě nebyl manžel ten den vůbec doma. Nejprve ani nevěděli, kde byl. Byl už trestaný. Pohybuje se ve společnosti pochybných individuí, takže se prakticky hned stává jejich hlavním podezřelým. Policie vyslýchá několik lidí z Mikeova podniku na opravu neonových cedulí a snaží se přesně vysledovat jeho pohyb onoho dne. Všichni potvrdí, že Mike toho dne pracoval na opravě několik kilometrů od domova. Telefonní záznamy ukáží, že téhož večera telefonoval Lorně Portlandsové z telefonní budky před okresním soudem. Zaměstnanci soudu potvrdili, že se toho dne Mike dostavil před dopravní soud, což vysvětluje, proč se domů vrátil tak pozdě. Nejen, že měl Mike alibi, ale byl ochoten podstoupit zkoušku na detektoru lži a prošel. Což detektivům i hned napovědělo, že mluví pravdu. Jenomže to taky nastolilo palčivou otázku, pokud znala svého vraha a nebyl jím Mike Odom, koho to tedy onoho dne pustila do domu? Na základě rozhovorů s Kathyinými kamarády a sousedy se velice záhy objevil další podezřelý, člověk, kterého Kathy znala téměř stejně dlouho jako Mikea. Kathyina bývalá sousedka Lorna Portlandsová policistům vypověděla, že si několik týdnů před vraždou Kathy stěžovala na řadu obscénních telefonátů od jednoho z členů jejich rodiny. Švagra Grega Markvarta. Frank a Charlene Martinovi Kathyini rodiče pojali své vlastní podezření a soustředili se na Grega. Domnívali se, že se Greg chová divně. Po té vraždě se u nich Greg a Shelley vůbec neukázali. Nebylo po nich ani vidu, ani slechu. A pak se najednou objevili v nemocnici, když se Tasha, jejich čtyřletá vnučka, probrala z komatu. Když ležela Tasha v nemocnici, chodili tam za ní její prarodiče, Frank a Charlene. A když tam byl jednou na návštěvě, objevili se z ničeho nic Greg Markvarta, jeho manželka Shelley. A když Greg vstoupil do místnosti, Tasha se rozrušila. Naštěstí byla holčička v nemocnici dobře hlídána. Báli se, že by se ten útočník mohl vrátit a po Tashe jít. Byla jedinou žijící svědkyní toho zločinu. Dvě noci po vraždě se Greg a Shelley objevili v nemocnici ve 2 ráno a Frank Martin řekl sestře, aby je nepouštěla dál. To vzbudilo podezření vyšetřovatelů. A tak požádali Shelley a Grega Markvartovi, aby se dostavili do šerifovy kanceláře zodpovědět pár otázek. Greg měl alibi. Vyšetřovatelům řekl, že v tu dobu vezl svou ženu Shelley do školy. Vyložil ji tam a pak se pro ní později zase vrátil.
Požádali jsme sestru žalující strany a jejího manžela Grega Marquarta, aby přišli k nám do kanceláře a podstoupili zkoušku na detektoru lži. A zatímco Shelley podstupovala tuto zkoušku, Greg Marquardt nám řekl, že musí jít přidat peníze do parkovacího automatu. Odešel z kanceláře a asi 10 minut na to nám telefonoval jeho právník, aby nám sdělil, že Greg už se dnes nevrátí, odmítá podstoupit zkoušku. V podstatě utekl. Dovedete si představit, jaký to vyvolalo dojem? Odejde z policejní stanice a už se nevrátí. Odmítne podstoupit test na detektoru lži. Okamžitě to na něho vrhlo podezření. Ten chlap měl ale nervy. V tu chvíli se stal Greg Marquardt naším hlavním a jediným podezřelým. Jak se vyšetřovatelé noří hlouběji a hlouběji do dějin života Gregoryho Marquarta, je jim jasné, že je mužem, který hrál za každých okolností podle svých vlastních pravidel. Greg byl vždycky takový družný typ, vždycky dokázal sehnat drogy, s každým se znal. Znal všechna možná podezřelá individua a dovedete si živě představit, jaký dojem to muselo udělat na 17-letou dívku. V době dospívání žil Greg u bohaté pratety a prastříce v jejich rozlehlé rezidenci. A netrvalo dlouho, než si tam nastěhoval i Shelley. Shelley na otce tento vztah nikterak netěšil. Frank Martin Grega od samého začátku nedokázal překousnout. Viděl, jak dokáže s lidmi manipulovat, viděl ty jeho náhle změny nálady. V jednu chvíli byl Greg milý, ukecený chlap a v následujícím okamžiku vybuchl a šel z něho strach. Mike Odom na druhou stranu se v Gregovi viděl. Jejich přátelé mi řekli, že Grega vnímal skoro jako svého hrdinu. Greg byl na vysoké, takový Mikeův guru. Lidi, kteří znali Grega, mi řekli, že si rád vymýšlel všelijaké historky. V jeho životě se pořád něco dělo, pořád měl něco rozpracovaného a musel se o to s každým podělit. Neustále musel být středem pozornosti. Netrvalo dlouho a Shelley propadá heroinu. Když už se objeví na rodinných sešlostech, je obvykle svetovaná. Frank už si neví rady. Tohle není život, jaký si pro své dcery představoval. Mohl se z toho zbláznit, protože obě jeho dcery Katy i Shelley se zapletly s chlápky, kteří je přitáhli k drogám. Štvalo ho to a především ho štvalo, jak je bezmocný, cítil, že proti tomu nemůže vůbec nic dělat. A mělo být ještě hůř. V roce 1983 byli novomanželé Greg a Shelley zatčeni poté, co pokojská na jejich pokoji našla kokain a stříkačky a 9mm zbraň. Greg a Shelley se oba přiznali k držení drog, ale měli štěstí, byli odsouzeni na 8 let podmíněně, jenomže si nedokázali drogy upřít. Neprošli na drogovém testu a časem byli odsouzeni na 2 roky nepodmíněně. Tou dobou už byli v dost zběrovaném stavu. Potřebovali metadon, aby zahnali abstinenční příznaky a než se Shelley dostala do vězení, vážila necelých 50 kilogramů. V době, kdy Greg a Shelley vyšli z vězení, se Katy a Mike Odomovi právě přestěhovali do domku na Golden Dove Drive a chtěli začít znovu. Jenomže když se u nich na návštěvě objevili Greg a Shelley, nezapomněli vzít minulost sebou. Katy svým kamarádkám řekla, že není ráda, když se u nich Greg a Shelley zastaví. Měla pocit, jako by se jí s nimi vracely vzpomínky na svět, na který chtěla zapomenout. A měla ještě silnější pocit, že se Greg a Shelley snaží Mikea vtáhnout do toho světa zpátky, znovu ho stáhnout ke dnu. Měla pocit, jako by si Greg a Shelley přece vzali, že zničí ten jejich svět. Nový život Odomových skončil vzhůru nohama pokaždé, když se v něm Marquardtovi objevili. Vzpomínám si, že mi Lorna Kettyna kamarádka říkala, že když se u nich Greg a Shelley objevili, měl každý z nich jinou motivaci. Shelley chtěla drogy, Mike se chtěl jen bavit a Greg inu. Greg chtěl Katy. Gregův zájem o Katy začínal hraničit s posedlostí.
Jednou, když byla Shelly v jiné místnosti a koupala tašu, se prý Greg Kathy pokusil líbat a nebyl to ojedinělý incident. Nebral ne jako odpověď. Vedla tato posedlost až ke Kathyně smrti? 3 dny po vraždě zjistili detektivové od Franka Martina, že se Shelly objevila v domě rodičů. Prý se s Gregem kvůli něčemu pohádali. Následujícího dne se Shelly vrátí a chce si půjčit auto. Chce si odvést svoje věci z domu, ale o 2 dny později je pryč. Už se nikdy nevrátí a Frank nahlásí, že se mu ztratilo auto. Když se mu ho podařilo najít, zavolala mu jeho dcera Shelly a řekla mu, že si nechala v kufru nějaké věci a že je potřebuje zpět. Frank Martin se podíval do kufru a našel v něm mužské zakrvavené šaty, které patřily Gregu Marquardtovi. Přinesl ty šaty k nám na stanici a my jsme je odeslali do laboratoře. Ukázalo se, že je na nich Kathyna krev. Tehdy jsme si mysleli, že Grega Marquarta máme, jenomže té krve nebylo dost, aby se dala použít jako důkaz, že se vyskytl na místě činu. Vypadalo to jako velký průlom, jenomže to nikam nevedlo. Byla to jen další slepá ulička. Prokurátor to smetl ze stolu jako neprůkazné. Marquardt odmítal vypovídat, odmítal podstoupit zkoušku na detektoru lži, komunikoval jen prostřednictvím svého advokáta. A pak to jeho alibi, chlápek, se kterým údajně byl v den vraždy, zemřel čirou náhodou dřív, než ho stihli vyšetřovatelé vyslechnout. Bez očitých svědků, fyzického důkazu a vražedné zbraně, případ velice rychle vychládá. Ale Frank Martin ho nehodlá nechat vychladnout úplně, i kdyby měl vzít zákon do vlastních rukou. Vyšetřování vraždy Kathy Odomové z března 1987 policii dovedlo k jedinému podezřelému, Kathyinu švagrovi Gregu Marquardtovi. Jenomže téměř po roce šetření bez jediného usvědčujícího důkazu případ vychládá. Veřejnost ztratila zájem, sousedé pomalu zapomněli a detektivové případ odložili. Upřímně řečeno, byla to jen další vražda ve městě plném nevyřešených vražd. Život v městečku Spring v Texasu jde dál, ale ne pro Kathyna otce Franka Martina. Frank Martin je tvrdý, ale přímý chlap. Není zvědavý na nějaké hlouposti, den za dnem se snaží smířit se smrtí své dcery. A došel k přesvědčení, že detektivové z Harris County vyšetřování jednoduše nezvládli. Myslím, že Frank by byl tím prvním, kdo by přiznal, že udělal chybu. Nedokázal se smířit s tím, že jeho dceru zavraždili a nikdo z toho zločinu nebyl obviněn a obvolával lidi. Nadával odpovědným detektivům, snažil se k tomu případu přitáhnout pozornost, jak jen uměl. V roce 1993, 6 let po Kathyně vraždě, byl detektiv Harry Ficaris, muž, který vzal tu noc telefon na dispečingu, pověřen znovu otevřením případu. Jakmile jsme ten případ dostali, posadil jsem se svým partnerem a oba jsme si ho prostudovali. A rozhodli jsme se, že některé důkazy by se měly znovu ověřit. Jmenovitě vzorky spermatu odebrané z těla Kathy Odomové. Technologie rozboru DNA se někam posunula. Domnívali jsme se, že bychom mohli dostat nějaké výsledky, kdybychom to znovu poslali do laboratoře. Počátkem 90. let jsme udělali takový pokrok v technologii rozboru DNA, že jsme teď dokázali vzorky DNA, které jsme měli k dispozici, reprodukovat a mnohonásobně tím zvýšit jejich citlivost vůči testování. Nevýhodou nicméně bylo, že diskriminační schopnost těchto testů byla stále nízká, neuměli jsme dokázat, že určitý vzorek DNA patří výhradně určité osobě. Po několika týdnech přišly výsledky obnovených testů spermatu z místa činu.
Pravděpodobnost, že DNA patří Gregu Marquardtovi, se nyní zúžila na 1:10,000. Ale prokuratuře to stále ještě nestačí. Detektiv Ficaris se vrací zpátky k základům. Znovu se probírá spisem. Zoufale se snaží nalézt nějakou přehlédnutou stopu, nějaký nový důkaz, který by konečně Marquardta spojil se zločinem. Soustředí se na ráno, kdy se vražda odehrála. Věděli jsme, že Greg odvezl svou ženu Shelley do školy a pak ji tam zase vyzvedl. Ověřili jsme si, jestli skutečně byla ve škole, a byla. Zjistili jsme, že i kdyby ji skutečně odvezl a pak zase vyzvedl, měl by ještě spoustu času zajet do domu o domových a zavraždit Kathy. Chtěli jsme znovu vyslechnout některé ze svědků, a tak jsme jako první navštívili Franka a Charlene Martinovi a řekli jsme jim, že bychom chtěli mluvit s Tašou. Pak jsme se rozhodli ji vzít k forenznímu hypnotizérovi. Mysleli jsme, že by ji třeba mohl pomoci si vzpomenout, co se toho dne stalo. A tak jsme to udělali. Vzali jsme ji za ním. Uvedli ji do stavu hypnozy a kupodivu si dokázala vybavit věci, které se staly těsně potom, ale nemohla si vzpomenout na to, co se odehrálo onoho dne. Navzdory nejlepší vůli detektivů nevede obnovené vyšetřování opět nikam. A případ se vrací zpět k dalším nevyřešeným případům. Jedině Frank Martin pokračuje ve svém osamělém křižáckém tažení za dosažení spravedlnosti. Po velice dlouhou dobu si Frank vybíjel všechen svůj vztek a frustraci na Harrym. Harry byl jeho únikový kanál. Frank mi řekl, že když Kathy zabili, umřela část jeho samého a nedokázal se s tím srovnat. Měl pocit, že se část jeho života zastavila a potřeboval si nějak ulevit. Potřeboval únikovou cestu. A tou byl Harry. Frank Martin byl mírně řečeno figurka. Některé dny jsme byli s Frankem nejlepší kamarádi a pak najednou jsem pro něho byl ten největší zoufalec, jaký kdy chodil po zemi. Když si na to teď zpětně vzpomínám, přemýšlím, co bych na jeho místě udělal já, myslím, že bych byl 100x horší než Frank Martin. Poté, co Martin ztratil důvěru ve vyšetřovatele, pouští se do pátrání na vlastní pěst. Začíná Marquardta sledovat a doufá, že to jeho zeťovi jednou uklouzne a on konečně získá ten důkaz, který celý případ rozlouskne. Na konci Frank přijal Grega do své firmy na výrobu cedulí, a to na základě teorie, že je nejlepší mít svého nepřítele pěkně na očích. Pořád doufal, že se třeba Greg jednoho dne nějak podřekne nebo prozradí, a měl dojem, že je lepší ho mít pěkně pod dohledem. Zatímco Frank Martin dělal všechno možné, aby přesvědčil ostatní, že Kathy zabil Greg, jeho dcera Shelley stála při svém muži. Byla celá naježená, odmítala spolupracovat s policií a pořád odmítala uvěřit, že by Greg s tou vraždou mohl mít něco společného. Už to vypadalo, že se městečko Spring v Texasu nikdy nedozví, co se skutečně stalo Kathy Odomové. Tedy až do roku 1998, kdy kancelář šerifa Harris County podnikne překvapivý krok. Šerif se rozhodl vytvořit jednotku pro odložené případy, jejímž úkolem by bylo znovu projít všechny nevyřešené vraždy. A dva z detektivů, které k tomuto úkolu vybere, jsou Roger Wedgeworth a stará nemesis Franka Martina Harry Ficaris. Od smrti Kathy Odomové uběhlo už 10 let a 5 let od doby, kdy byly provedeny poslední testy DNA. 5 let, během níž se technologie vyvíjela mílovými kroky. Na začátku jsme potřebovali krvavou skvrnu asi velikosti čtvrťáku, abychom mohli určit profil DNA. Během let se technologie tak zlepšila, že se nezbytná velikost vzorku snížila na velikost tečky na konci věty, což bylo lepší.
Vyšetřovatelé mají povolení k odběru nových vzorků vlasů, krve a slin od Grega Marquarta. Ochotně s námi spolupracoval. Vlastně nám řekl, že udělá všechno, co budeme potřebovat. A když jsme Grega odváželi zpátky domů, najednou z něj vypadlo: poslyšte, mládenci, zapomněl jsem se vám zmínit, že jsem měl tehdy s Katy poměr. Podívali jsme se svým partnerem po sobě, jako bychom nemohli uvěřit vlastním uším. Uběhlo tolik času a on si najednou přijde s tím, že s ním měl poměr. Vypadalo to, že se z toho náš podvodníček zase snaží nějak vykroutit. Samozřejmě věděl, že kdybychom našli jeho DNA na těle Katy Odomové, byl by v maléru, takže potřeboval nějak zdůvodnit, proč tam to jeho DNA bude. Je vůbec něco, co mohou vyšetřovatelé udělat, aby lapili kluského podezřelého? A nebo Gregu Marquartovi brutální vražda projde? Deset let po smrti Katy Odomové narazili vyšetřovatelé na další slepou uličku. Mají hlavního podezřelého a novou vyspělou technologii zpracování vzorku DNA. Jenomže mají taky nový problém. Greg Marquardt nyní tvrdí, že měl s Katy poměr, což by vysvětlovalo přítomnost jeho DNA na jejím těle. Dokonce i Frank už se začínal vzdávat naděje, pochyboval, že se ten případ někdy vyřeší, a řekl mi, že vážně uvažoval o tom, že by Grega zabil. Ale ne, dokud by nenašel nezvratný důkaz, že to Greg opravdu udělal. Věděli jsme, že Frank s Gregem pracuje na těch cedulích, a mysleli jsme, že nám jednoho dne Frank zavolá, že Greg z některé té cedule spadl. Věděli jsme, že by k tomu Frank rád dopomohl. Frank ale nikdy nic takového neudělal, když byl ve svém nitru přesvědčený, že Greg jeho dceru zabil. Jak čas plyne, tráví Frank se svým zetěm čím dál tím víc času. Frank a Charlene se rozhodli, že chtějí Shelley zpátky ve svém životě, což znamenalo, že Greg a Shelley jezdili na různé rodinné události, pravidelně se navštěvovali, trávili spolu dost času. Uvěřil snad nakonec Frank, že Greg Katy nezabil? V roce 2002 slaví Greg Marquardt 50. narozeniny. Od brutální vraždy Katy Odomové už tehdy uplynulo 15 let. Gregovi muselo připadat, že se ta vražda udála někdy strašně dávno a posunul se někam jinam. Jezdili s Shelley po světě, musel uvěřit, že mu to prošlo. Přibližně v té době se v laboratoři v Dallasu, kde se prováděla většina testů pro ty odložené případy, začalo experimentovat s novými technikami analýzy DNA. A jedna z věcí, na kterou se soustředili, byl způsob, jak získat vzorek DNA z krku uškrcených obětí. V roce 2002 se technologie analýzy DNA dále vyvinula, zvýšila se citlivost vzorků i schopnost diskriminace. To vyšetřovatelům umožnilo s větší jistotou určit, že chytili toho pravého. Práce laboratoře na uškrcených obětech detektivům připomene jeden důkaz z případu Odomové, ze kterého dosud nebyly odebrány vzorky DNA. Viděli jsme, že Katy měla okolo zápěstí omotanou elektrickou šňůru, domnívali jsme se, že bychom ji měli poslat do laboratoře, aby tam zjistili, jestli na ní nejsou stopy Gregovy DNA. A tak jsme to udělali.
Jedním z nových směrů analýzy DNA je takzvaná dotyková DNA. V podstatě se jedná o kožní buňky, které zůstávají na místě, kterého se dotyčná osoba dotkla. Neustále ztrácíme mrtvé kožní buňky a ty je možné nalézt, a na té šňůře od lampy samozřejmě byly vzorky DNA oběti, protože byla omotána okolo jejího zápěstí, ale také by tam měly být vzorky DNA vraha. Do dnešního dne si vzpomínám na tu chvíli, kdy mi řekli, že máme pozitivní výsledky testů té šňůry, že na té elektrické šňůře je kromě ketejny krve také DNA Grega Marquarta. Nedokážu vám ani vypovědět, jak mi bylo, když jsem se to dozvěděl. Jak by se DNA Grega Marquarta dostala na tu šňůru, která byla omotaná okolo zápěstí Kathy Odomové? Byla jen jedna možnost a detektivové měli první usvědčující důkaz. Prosince 2002. Po 15 letech slepých uliček a frustrujících zvratů v případu konečně detektivové Ficaris a Wedgeworth zatýkají Grega Marquarta za vraždu první třídy Kathy Odomové. Dodnes si vzpomínám, jak mi bylo, když jsem si představil, že dám Franku Martinovi ten nejlepší vánoční dárek v jeho životě. Navzdory novým důkazům DNA věří Shelley Marquartová i nadále v manželovu nevinu. Gregův právník mi řekl, že ta DNA na šňůře od lampy je jen nepřímý důkaz. Greg byl v tom domě nesčetněkrát. Byl přece Kathyn švagr, takže ta DNA tam mohla být od některé z jeho předešlých návštěv. To ovšem nikam nevedlo. Po všech těch letech zapírání se Greg v roce 2004 konečně přiznal. Vyměnil přiznání za 45 let ve vězení, jen aby se vyhnul trestu smrti. Na tomhle případu mě vždycky nejvíc fascinovalo, že víceméně všichni věděli, kdo Kathy Odomovou zabil. Frank Martin ve svém nitru věděl a vždycky věřil, že jeho dceru zabil Greg Marquardt, ale Greg nikam nezmizel. Byl pořád tady, byl dole na ulici, pracoval s Frankem a já si vůbec nedovedu představit, jaké to pro Franka Martina muselo být. Věděl, že tenhle chlap zabil jeho dceru. Jak mu asi celou tu dobu bylo? Greg Marquardt si nakonec odseděl daleko kratší trest. V roce 2008, po pouhých pár letech za mřížemi, zemřel na jaterní chorobu. Spravedlnosti bylo konečně učiněno zadost. Vyrobila Zone Reality v roce 2012.